Kámo, já jsem si jednou na kalbu vzal činky v batohu. To byl zásah, kámo, přímo. To byl přímo zásah do srdce tohle. Jak být Sigma Male, jak být přitažlivý muž. To jsem upozornění. Tohle video nenabádá ke kouření ani k urážení žádné skupiny lidí. Pokud ale máš omezený mozek a video se tě aj tak dotkne. Choď pryč, satan. Souhlasím. Majitel wow, Moravy. Ahoj. Cože? Možná si říkáte, co je to za primitivní cringe píčpinu? To je vygenerované humor od AI? Proč rajče zčervenalo? Protože vidělo salátový dressing. Toto je aktuální trend. Říkáš na to, že ti Daria, ona dala nekonečnost 10. To mě nezajímá. Sigma trend. Já to umím jak svině, čum na to, kámo. Light skin stare. A abychom to pochopili všichni, budeme se muset... It's time to stop, okay? No more! Where the fuck are your parents? Who are your parents? I'm gonna call Child Protective Services. It's time to stop! Se vrátit do roku, kdy ještě lidi byli schopni sedět u Facebooku, psat status STOP! Si, který byli úplně ohně, poslouchat songy Ajka Murčekyho a sledovat Kazmovu první generaci One Man Show, kde byl pík humoru toto. Ano, do roku 2010. Ty vole, to mi bylo 9. A já už, kámo, vznik Sigmy nastal v roce 2001. Čumeč se otočí a dají granáta. Teda co? V roce 2010 americký kontroverzní spisovatel Vox Day vytvořil sociálně sexuální definice vysoce postavených mužů. No a mezi těma pojmama, které vznikly, byl i pojem Sigma. Názvy nejsou nějak promyšlený. Jsou prostě podle řecké abecedy. Alfa, beta, gamma, delta, sigma, omega. Ale tak furt lepší než jména mých štírů. Štír číslo 1, štír číslo 2, štír číslo 3, štír číslo 4 a Larry. Larry je totiž opravdová sigma, takže si zasloužil jméno. Takzvané sigma samec je slangové výraz používané ve velké míře v maskulinních kruzích pro populárního, úspěšného a vysoce nezávislého muže. Akorát by vás tak mělo brát i okolí, než si to určíte sami, jinak to dopadá takto. To byl zásah, kámo, přímo. To byl přímo zásah do srdce tohle. Vzdáš něco, co ani neskusíš. Na čo sa to hráš? A prečo fajčíš vovnútri? Zmizli do prdele! Jiný výraz pro sigma samce je vlk samotář. Je to v podstatě takový tajemný cool introvert. Takže ne, sigma opravdu není tvůj kamoš, který si koupil oblek, začal kouřit doutníky, z kterých se v zápěti posral a naučil se tento face. Povahu sigmy prostě musíš mět. Jakože já chápu, že to máte, protože na TikToku může být sigma v podstatě někdo, kdo chodí sebevědomě a kouří cíga. Zatímco ve... Kamo, jděte do píči. V skutečnosti se o samotě chová třeba takto. I wanna fight! Kámo, jdi do píči, úplně hojzlu, kámo. To je prostě... To je útok. To je osobní útok normálně. Nicméně sigma muži bývají často spojováni s alfa muži. Proč? Protože v pomyslné sociální pyramidě jsou společně na vrcholu. Sigma jde tak nějak záměrně mimo společnost, zatímco alfa jde s davem jako vůdce. Alfa je vůdčí typ, dejme tomu něco takovýho. Zatímco sigma jede sám za sebe a je to dejme tomu spíš něco takovýho. No a když se potká sigma s alfou uprostřed kolektivu, může to dopadnout aj takto. No a o čem být sigma vůbec je? Vypadat drsně? Ne, já vám vysvětlím na konci, co znamená být sigma za mě. Ne, to je to poslední, o čem původní myšlenka byla. Sigma je většinou psychopat, který neukazuje nebo nemá moc emocí, nejsou moc extrovertní, ale pro společnost jsou jakýmsi způsobem přitažlivý a budí respekt. Skončil jsem s tebou, to čo je? Ani náhodou, přistáhám.
čo je? Praj si niečo. O čo ide, pane? Chápem, už sa to viackrát nestane. Nevím no, kdybych tam takhle přijel s Peugeotem 206, kámo, tak nevím no. Dobrý příklad je Thomas Shelby z Peaky Blinders. Moc to nenamluví, je chladnej a pro holky pravděpodobně přitažlivej. Psychopatické osobnosti, které neprojevují emoce, jsou pro společnost často přirozeně atraktivní. Takže tento princip udělat ze sebe atraktivního a charismatického člověka stylizací se do chování podobného psychopatům není úplně mimo. Mimo je až to, když se o to snaží lidi, jejichž povaha nekoresponduje s povahou Sigmy. Pak se totiž může stát, že tvůj kamoš, které o sobě tvrdí, že je Sigma, to jsem celý já. Bude ten... To jsem úplně já, když koukám na edity prostě z Berserka, kámo, nebo z anime, víš co, a oni tam dělají třeba dvojitý salto, prostě rozseknou, kámo, mečem, vole, 8 příšer, a já... He's literally me, brácho. První, kdo se ve vyhrocené situaci zachová takto. Já si můžu dělat, co chci, slyšíš mě? Hej, co děláš? Co se do toho sereš? Máš nějaký problém? To teda kurva máme. Sigma je součást toxické maskulinity, která předpokládá, že chlapi nemajou emoce. Proč brečíš? Musím mi děda. Přestaň bude ty ubrečená močko. To by bylo hezky, kdyby každý chlap neměl emoce. Ale při porodu opravdu nemáš tuto možnost. Vítám vás 26 000 světelných rokov od galaktického jadra Mléčnej dráhy. Prosím vás, zaškrtnite, či chcete být jako muž v tomto životě emočný. Proto se může stát i tato situace. Kámo, já prostě nerozumím lidem, co o sebe dokážu povedat, že jsou Sigma alebo Top G. Ale já jsem Sigma a Top G. To jsem nikdy neudělal třeba. Ty to robí srandu, že ty brečeš o Simpsonu. Ještě do prdele. Běžte do prdele. Podle skutečného příběhu. Rozbrčel jsem se u seriálu Simpsonu. Co? Frajeři si jednoduše na něco hrajou, aniž by to korespondovalo s nima samotnýma. Brácho, ty ani nevíš, co jsem zažil na ulici. Takový člověk pak podvědomě trpí, protože má na sebe moc velký nároky. No a co se stane, když člověk neumí své emoce přirozeně ventilovat? Odnese to psychické zdraví. Depression is your body saying. Ondřej Bláha před rokem, kámo. I don't want to be this character anymore. Needs deep rest from the character that you've been trying to play. Ale abych se vrátil k vzniku toho pojmu. V roce 2021, za dlouhých 11 let od vymyšlení pojmu Sigma, kdy zrovna trendovalo aj moje video s online výukou. Zkuste si vypnout monitor. Nemyslela k***a mikrofon. Se na anglicky mluvícím YouTube dostal do trendu návod, jak být správná Sigma. Stama se to přehoplo na TikTok, kde se Sigma měl spojil se specifickým hudebním Kámo, já jsem byl, a to říkám naprosto jako vážně, tak já o sobě bych asi dokázal říct, když jsem začal s TikTokem, tak to byl skincare a jako vtipný videa, a pak prostě jsem se rozešel, Já jsem se rozešel s holkou, pak jsem ji chtěl zpátky, ona mě pak nechtěla, blablabla, hovna, pičoviny, sračka. Nicméně prostě, myslím si, že jsem byl úplně první na české scéně, kdo jsem dotáhl tenhle trend, jakoby toho Sigma maleství, Sigma male culture prostě do Česka. Myslím si, že jsem byl, myslím, že jsem byl úplně první, kdo to dělal a kdo to tady nějakým způsobem propagoval. A protože jsem fakt věřil v ten moment, že jsem Sigma, já jsem doopravdy byl bezemoční. Já jsem měl tolik emocí, který jsem jakoby tý holce ukázal, že mě to úplně vyšťavilo a doopravdy jsem na rok a půl neměl emoce. Já jsem fakt třeba rok v kuse nebrečel, já jsem rok v kuse prostě nic, já jsem prostě byl úplně v prdeli, mě vůbec nic nesralo, jo. Byla maturita, všichni byli ve stresu, já jsem byl úplně, mě to bylo úplně u píči, mě všechno bylo úplně u píči, mě prostě každá sračka byla u prdele totálně. Fakt jako si myslím, že ten rok a půl jsem byl Sigma, fakt si to věřím. A teď už nejsem, mám furt spoustu těch názorů a spoustu svých jakoby nějakých přesvědčení, co jsem si z toho vzal, to určitě, ale už mám jako emoce. Mám teď emoce a už jako si nemyslím, že jsem jako, už bych o sobě asi nedokázal říct, že jsem Sigma, ale dokázal bych říct, že jsem, nevím, to, jako tady tyhle ty pozice, ale jako když jsem si dělal test, vole, osobnostní, víš co, tak vyšel jsem alfa s
poloviční jakoby jako přesunem do sigmy, no. Že jakoby občas mám, já mám takový období, a, nebo to, a to jsou období, které se dokážou měnit i jakoby v řádku hodin, tady ty nálady, a je to, že jsem jako extrémně emoční. Dneska jsem se rozbrečel, protože jsem normálně psal slohovku o svý kočce. To je to, co vám chtěl říct. Jestli se někdy budete cítit smutně, napište slohovku o svém mazlíčkovi. To vás fakt položí. To je fakt, a jako fakt, co jste všechno zažili s tím svým mazlíčkem, jo? Pokud máte třeba šneky, tak chápu, asi to nebude úplně obsáhlá esej, jo? Ale fakt jako, to jako zkuste, no. A mý mama. A vzniklo takzvané Sigma Mail Meme. Které zblbl nejednoho panice nebo incela. A pojem Sigma se začal mylně spojovat s toxickou maskulinitou. S tím souhlasím, naprosto. Ženy, hroza. S tím souhlasím. Jo! Chci začít dělat takový edity. Takový edity. Nebo třeba i takový edity. Tak to je debilní. Princip těchto to editů je jednoduché. Když někdo udělá něco, co strapní toho druhého člověka, třetí člověk na to zareaguje tímto facem. Tento face Patrika Batemana pochází z filmu Americké psycho. A tady miluju. Nastal kameň úrazu. Protože se to začalo využívat úplně nemístně a z původní myšlenky zůstaly jenom chabé pozůstatky. Žena chce brambůrky. Sigma jí dá plnou hrst brambůrek, i když objímá strom, aby brambůrky spadly. Žena neví, co má dělat xddddddd. Sigma face se teď používá na každou píčvinu. No to jo, no. Už nešlo o pravou povahu muže, ale o flex a pózu. Jdi uklízet, ženo. Já odmítající randě, protože máme válku v Clash of Clans. Doufám, že nemusím říkat, proč tohle video je špatně. Správná Sigma by o sobě nikdy, ale fakt nikdy netvrdila, že je Sigma. Chápu, že toto video je asi joke. Ale ty komenty mluví za vše. Jinak řečeno, říkat sám o sobě, že jsi Sigma, je jak kdybys říkal, že jsi dobrý v sexu, protože si ho umíš dobře vyhodnit. A co jako? Tříletý bonabí Sigmy, který zjistili, že k tomu stát se Sigmou nestačí o sobě tvrdit, že Sigma si. No abych nemusel zamyslit žrat jídla od této tiktokerky. Jak chci udělat omeletu z bramburku, po který ti vystřelí tlak až do nebes? Dneska ti to ukážem. Bez dňácký vaření 10 korun, let's go. Bez dňácký vaření je nejvě... Satna, jdi do píči. A cenou spoluprácu. Už klasicky s firmou, typli. Dobrý. Nic, zdálo se mi, že mám tak toxickou. Kámo, počkat. Komunitu, že nepochopili, že mám ve videu placenou spolupráci. Ale však ty máš v každém jednom videu placenou spolupráci, tak keď sa ti už o tom aj snívano, tak už by som sa asi zamyslel na tvojom mieste. Nemám zatím jídlo, kámo. Scény v dnešním videu mám... Kámo, ale jako trolit Sigma je taky prdel, to jsem si taky uvědomil. Tady ty, jakože ona je prdel, jakoby Sigma culture je docela vtipná, ale zároveň je jako důležitá, protože jako, no, uvidíme. Jdeme dál. Proč? Protože ti zaplatili! Správně. Možná už jste zaregistrovali tady toho creepy osla, které by mohlo dělat reklamu na zubní pastu. Jo, jde o službu Tipli. Tipli je cashback portál, takže jde vlastně o to, že za k***tě o takový mými. Tenhle týpek nějak sral. Takový mými. Přijde vám divný, že ten stejný borec, který dělá Sigma Face na tohle, v zápěti moralizuje? Vítejte na TikToku. Jediné sociální síti, kde jsou lidi schopni dávat aktuální hity k vymačkávání jebáků. Fuj. Tento borec ze Sigma primárně... Ale teda, abych řekl pravdu lidi, tak každý večer, nebo ne každý večer, ale dost často koukám jako večer na, fakt jako skončím na špatný straně TikToku a jako fakt kámo si užívám, jak to tam ňupaj vole, úplně obrovský cysty kámo, typka tam rozřízne týpkovi prostě ale je to fascinující prostě. Je protože se naučil tento face, což není nic těžkýho. Nejdřív uděláte toto, pak toto a pak to uděláte rychle za sebou. Ale piču, ty to neumíš kámo vůbec. A já si k tomu počkat, já k tomu pustím i tu hudbu, kámo, abyste pochopili. Stop! A máte Sigma Face, které můžete používat v jakékoliv nevhodné situaci. Hej, proč jdeš do prostřed silnice? Protože můžu.
Už se objevily dokonce i takový mýmy. Normální rozumný člověk pochopí, že je to sranda. Ale kolik procent rozumných lidí obsahuje světová populace? No. Hele, buď prohraješ ty a budu vítěz já, anebo prohraju já a budeš vítěz ty. Hádáte správně, málo. Takže kdyby člověk vnikl do pokoje kluka ve věku 12 až 26 let, nezřídka kdyby tam spatřil nějakou takovou šaškárnu. Hej kámo, ty si myslíš, že žiješ v Sigma Editu? Dál třeba nechápu, proč se jako Sigma muž bere třeba toto. Co je obdivuhodné, takže když někde stojíš tu holku a začíná to vyšlat cizí holka, tam nic neudělá. To tam máš v tom obchodním středisku tu borku ohnout a jít před svou holku, abys nebyl Sigma? Jako pokud si zadané a stane se ti toto a ty zareaguješ takto, tak je to v pořádku. Protože někteří borci se fakt zachovají jako zvířata. Ale proč se radikálně vyhýbat sexualitě? Protože někdo řekl, že je to špatný a tebe to uklidnilo, protože je to jedno. Myslíte, že v tom videu budu? Takže já si myslím, že jo. Ale jenom obyčejný panic. To už na mě nejednou vyskočilo video typu, když se podíváš na prsa holky, tak musíš udělat 20 kliků. Kromě toho, že se to někdy opravdu nehodí. Stoj. Co ti jebe, vole? Dělá holka nějakou chybu? Odpověz jak největší primitivní močka. A to i když k tomu nemáš jakýkoliv důkaz. Kámo, dohava. Ne fakt? Ženská, more, zavolám tom. Paráda. Ženská, presne tak, ako som... Zeptá sa ťa na nieco holka? Tak odpověz jak největší primitiv. Co řešíte? Nic, to je chlapská záležitost, tomu nemůžeš rozumět. I když jsou situace, kdy se vám úplně nechce prezentovat, o čem jste se bavili. Upřímně, radši bys snědl hopo Alberta Einsteina nebo pil měsíc vlastní moč. Nicméně to, že na tebe zjela matka, kterou musíš na slovo poslouchat. Matěj, co jsem říkala, to kakao je kurva studený, ty nevděčnej z... Nebo se na tebe vyjebala nějaká holka, musíš nějak ventilovat. U někoho je to... Přesně tak, ano, ano, přesně, ventiloval jsem to, je to tak. A kokoliv? Jednoduše řečeno, většina toxických a sexistických borců vznikla nějak takto. Já mám všechny ty songy strašně nastudovaný. Ty vole, ty ženský fakt nic neumějou, ty vole. Fakt. Problém ale je, že když to budeš dělat často, nikdo si nebude říkat, že jsi frajer. Ostatní si budou maximálně říkat, že jsi zhrzený a frustrovaný jedinec bez sebevědomí, nebo dokonce, že žádlíš na kuka té holky. Ježe, co tu děláš? Tady není kuchyň. A proč to dělá, když jsem ti nic neudělala? Však to je jen sranda. Řekne někdo tvojí holce, ať drží hubu? Udělej tento face. Jednoduše jo, se... to je třeba mega trapný, kámo. Jakmile se necháte urážet svoji holku, jak jste idioti. Povej jak omezený a sexistický prase, který nedokáže pochopit to, že fakt, že ženy přitahují zlí kluci, opravdu neznamená toto. Jdi uklízet ženu. A rovnost mužů... Kámo, on do něj hrozně jede. On teď i v nějakém rozhovoru říkal, že prostě je to kokot, že nemá rád opatá a takový věci. Přiznej nám v takové situaci. Jsme si jako muži a ženy rovní? No jo. Po zbytek času se chovej nějak takto. Dobrý den, dneska si ukážeme top 5 nejvtipnějších žen na světě. Děkuji za pozornost. Já vám ukážu, za co jsem šel. Já vám ukážu. Ale když se ti to pak nehezky vrátí. Vítám vás u dnešní prezentace 5 nejvtipnějších zakomplexovaných paniců, kteří uráží ženy. Děkuji za pozornost. Jako já chápu, že někdo... To radši nebudu. I kam, já tady mám samý edity Patrika Batemana, já jsem fakt trapák. Chování holek je provokativní. Tak co jdeš? Nechodím s čipkama, který mi neotevřou dveři. A já zase nechodím s borkama, který si neumí otevřít dveře. Ach jo. Ale když tvůj kamoš říká... Tak jdeš, jako se hovorí, bros before hoes. Však to je moje dlouholetá přítelkyně, to není žádná hou. Ne asi. Přesně. To je taky důležitý si uvědomit. Tak už to spíš než vtipem zavání toxicitou. Tím ale samozřejmě neříkám, abyste všetci byli pod pantofláci a simpové. Slíbil jsem Luci, že půjdeme do muzea otroctví.
Tak tam rovnou zůstaň ty pod pantofláku skurnej. Určitě znáte Andrew a Tate'a. Breathe air. Známe. You don't need a vape. Frajer, který se proslavil tím, že říkal kontroverzní názory. Stay in the house. You don't go nowhere. No a abyste byli jako Andrew Tate, tak stačí něco sebevědomě tvrdit. I will not have sons who are too busy buying NFTs. A lidi vám uvěřují pohádku o tom, že doutník je lepší než vapo. I mean, I smoke cigars, but I know what the fuck I'm doing. No. Jakoby Andrew Tate má pravděpodobně asi rakovinu, no, co jsem tak někde četl, takže myslím si, že jedno, jestli kouříš cigára nebo vejpky. A na to si dáme. Like these fucking vape bullshit children. Pokud zvolíte takovou metodu, tak můžete tvrdit opravdu všechno. Ručníky jsou pro zbabělce. Kdo dnešní době ty vole používá ručník? Víte, že sprchy začali si utírat pod paží na nohy. Fuck that shit. Kdyby jsi to prostě nula pak. Reálně řekl, viděli bychom před barakama mladých borců toto. A nejhorší na tom je, že tento trend sebevědomého tvrzení už se dostal i do České republiky. Ježiši, tenhle ten imbecil, kámo. Žádný chlap nechce být single. Chce být single ve chvíli, kdy má za sebou selhání. Jsou to prostě názory založené na principu. Říkám to sebevědomě, cítím to tak a proto tak je to tak správný. Prostě bude. Tímto způsobem se šíří nejedna sračka. Nepij to z toho skla. Dostanou se ti mikročástečky do žaludku a dostaneš rakovinu žaludku, vole. Mikročástečky, vole. Seděli jen tak na lavice a jen tak byli f***ing šťastní. Samozřejmě. Jen tak fakt, kamo to je vlázník, to jsem nenatáčel já, já jsem byl jakoby naproti němu, kámo, to je zdatlen. Že ničeho nedosáhneš, když pík tvojí zábavy bude kalba v klubu, ale stejně tak není cesta ke štěstí, když se nikdy neumíš pobavit, protože kurva, žijem jenom jednou, dělej co tě baví. Dateli chábr docela je v pohodě. Teda zábava není šukání psů nebo něco takového. Jo, správný šukání psů je super, teda co? What the fuck? Já třeba nesnáším dešníky a lidi mi neříkají, že jsem Sigma, ale že jsem kokot. Sigma nejsi ani když jedeš rychle. To si spíš primitiv, který si myslí, že muž dost projeví tím, že ohrozí život ostatní. Přesně tak, s tím souhlasím. Tak rychle, co ti to dává? Kdyby takový člověk měl odpovědět upřímně, vypadalo by to nějak takto. To je jediná věc, na kterou mám v životě kontrolu. Ty každopádně vole. V jaké situaci Sigma opravdu deep, nebudeš? Sigma v žádném případě nebudeš, když budeš scrollovat videa o tom, jak být Sigma. A sledovat seznam doporučených seriálů nebo filmů pro Sigmy. Držubu. to je zase útok, kámo, jasnej prostě. Jinak mám tady ty fotky, tak počkat. Ty vole, a on pak jako rozhodne, jestli s tebou chce pracovat nebo ne, a já se na to samozřejmě pravda, taky podívám. Je pravda, společného. Je to muž a je bělý. Sigma pravidla došly do tak bizarní fáze, že by možná prošlo už aj toto. Slunce nesvítí na Sigmu. Sigma svítí na slunce. Pojem Sigma měl by bez lidí, co na to upozorňují, za chvíli tak zmutoval, že by lidi považovali za borca i týpka, které dojde dom, zmátí svou staro, hodí klobásu a gambáče do krku a bude nadávat na fotbal. Tyhle to by trefilo i kojenec, kurva. Takže Sigma není tento týpek. Čau Davide, čau. To je úplně špatně, to je úplně strašně, ty ženský fakt nemůžou parkovat, pusť mě tam, prosím tě. Kurva. On to prostě rozbil. On to prostě rozbil. Sigma. Kamu, já vypadám jako on. He is literally me, dámy a pánové. Tohle je Sigma. To je Sigma milství, kámo. Jak být Sigma? To jsem zvědav. Sigma je hodně těžko definovatelný pojem. A to už jenom proto, že člověk, co tento pojem vymyslel, se s nějakou dlouhou definicí nesral. Na druhou stranu už jenom selský rozum napovídá, že je mnohem větší Sigma někdo, kdo se chová takto. Než někdo, kdo se chová takto. Aha, ženská autobusačka. Ale jo, stopro, to s tím naprosto souhlasím. Prostě... Je to tak? Sama. Samozřejmě, že existují nějaký pravidla, které z tebe tu Sigmu aspoň z pár procent udělají. Choď do gymu, na tom není nic špatného. Teda pokud se tam nechováš takto. Jako to, že chodíte do gymu, z vás nedělá Sigmu. Takto. Co děláš, ty vole, držíš tak moje stará péru. Nebo dokonce takto. A jenom na tenhle biceps potřebuju zbrojní průkaz. Další smysluplný pravidlo je nesledovat porno. A to z jednoduchého důvodu. Porno škodí tvému podvědomí a z hodně dlouhodobého hlediska může způsobovat věci, které si ani neuvědomíš. Samozřejmě záleží, v jaké míře porno sleduješ. To ale neznamená, že Hele, když koukáte na hentai, tak je to, jak kdybyste koukali na anime.
Nemáš honit. Páč to je, ať už se to někomu líbí nebo ne. Přestaň honit. Naprosto přirozená věc. Sigmy, koukaj na... Já nekoukám moc jako na porno upřímně. Vlastně vůbec. Jsem rád, když ta žena se mě může dotknout. Čímnou na novembrem docílíte maximálně toho, že si zvýšíte šancu na raka vašich koulí. Bra. Pravidel Sigmy, ať už oficiálních nebo neoficiálních. Co to bylo? Zvýšíte šancu na raka vašich koulí. Bra. Pravidel dobrý, Sigmy, to je nějaký sáček, nebo neoficiálních je ale hodně. Tak si pojďme o nějakých říct. Jsem v podstatě první sigmalog na světě. Já jsem... Ty vole! První pravidlo, kupte si můj merch. Přesně tak, jak být Sigma, pošlete donate. No, pravidlo, jenom jsem vám chtěl doporučit návštěvu mého e-shopu, protože tam nově prodáváme tyto zapalovače. Ceníme, ale pošlete merch. What? V popisku videa, nebo jdi na adresu www.kokotshop.cz. Kokotshop. Sigma je tichý samotář. Sigma miluje týpek, které nepotřebuje nebo nemá moc kamarádů a čas tráví nejraději o samotě. Znáš někoho, kdo se choval takto yes, a pak najednou jebl a začal se chovat takto? Je dost možný, že mu TikTok vymyl mozek. A nebo Sigma využil jako ochranné štít. Mami, já nesedím ve škole na obědě sám, protože by se mnou nikdo nebavil. Já tam sedím sám, protože jsem Sigma. Za nás bys byl prostě díl. Sigma mil neřeší, co si o něm kdo myslí. To je taky vlastnost, která se dá využít jak dobře. No půjdem to, bráško. Tak špatně. Čum tylo, dneska jsem vysral tak obřího, že jsem se to musel vychotit. Sigma mil je upřímný. To je taky vlastnost, která se dá využít jo, jak dobře. Jo, mulet je super krenkis. To jak si dneska mluvil se svojí matkou, mi nepřišlo v pořádku. Tak špatně. Včera mi umřela babička. Tak to upřímno jsou stres. Mám v piči, víš co? Sigma mil je zpiskuška. Sigma Mil je samostatný a soběstačný týpek, takže to určitě není toto. Kde mám večeř, kurva, už byla 6. hodina. A rozhodně to neznamená, že byste si měli chovat takto. Ne. Týpek tam prostě nezvládá. Sigma Mil nevyhledává pozornost. Sigma nevyhledává pozornost, takže když budeš chodit do školy takto, a zároveň se budeš na sociálních sítích chovat takto. Já jsem úplně nahej. Úplně. Tak nastane paradox. Tento paradox je docela častý, protože lidi třeba na TikToku považují za Sigmu někoho, kdo se každý den točí. Sigma mail nikdy nejde z dabe. To je zase absolutní útok prostě na moji osobu. Ale upřímně i bez děk může být Sigma, protože nejde z dabe. Na pracák nejdu, tam chodí v dnešní době každý druhý, vole. To je taky totální prostě naprostý útok na moji osobu. Takže toto pravidlo je jako všechny ostatní blbý uchopitelný. Situace jsou obdivuhodný. Tak si je našetři Pavlosy na neděli, to cením. Kámo, to jsem byl já, ježišmarja, já vám musím říct jednou příběh. Tak kámo, já jsem si jednou na kalbu vzal činky v batohu. Kámo, jednou jsem si vzal činky v batohu na kalbu a... A ještě jednu věc vám ukážu, co jsem si vzal. Ty krávo. Tohle jsem si vzal v batohu. Prostě originál. A takhle, kámo, a takhle jsem tam prostě jel. A cítil jsem se strašně drsně, kámo. Úplnej dement, kámo, vylízanej prostě. Prostě si představ, že prostě jdeš na kalbu a najednou tam týpek vytáhne prostě z batohu činky a tady tu píčovinu prostě. Sigma mindset prostě. To jsi ukradl komoušům, ty zmrde tam a podědovi. A ten jim to asi ukradl, no, ten byl v druhý světový. Ale otázka, kolik takových situací je? Můj děda byl hustý, kámo, ten střílel, vole, z tanku, vole. To byl, kámo, mega bowler. Mám póza a kolik realita. Sigma je bědný. To ale neznamená, že budeš otrok svojí holky. Nezlob se na mě, ale bych rád, kdybychom si promluvili někdy o samotě. Však o co jde? Však jsme jedno ucho. Sigmu jen tak nic nerozhodí. A když říkám nic, tak to myslím vážně. Kurva. Kámo, cože? To je edit, kámo, jako fakt. Jako to si pustím ještě jednou, to kámo. To je real, to je real, to není kámo edit. Samozřejmě takových pravidel je spousta, třeba pít jen vodu. Tak.
Dál by měl být Sigma měl tichý vůdce. This is fun. Are you having fun? Ha, to jsem já, kámo. He's literally me. Neměl by se bát riskovat, což neznamená, že máte hodit všechny peníze do nějakého shitcoinu. A nebo mě. Je tajemné. Investujte do mě. Neznamená, že se k rodičům budeš chovat takto. Co jsi měl dneska na oběd? Neuznává uměle vytvořené autority, což neznamená, že budeš dělat toto. Kdo vyskalala tu myčku? Nechovej si, jak kdybys nevydlal ty s náma, ale s tebou ty hajtla. A měl by se rychle rozhodovat v krizových situacích. Kurva. A teď si s nima dá jedna ve jedna prostě. Sigma Mail je si vědom své hodnoty. To, že máš přítelkyni, není nemoc. To možná ne, ale ty máš nemoc. Jinak je tady furt mudráček, nemá jo lidi. Emoce, mohli byste se jako zpamatovat. Mates? No? Umřela babička. Aha. Tak to... Co furt s tou babičkou? Chudák. Ta už v tom videu umřela tak 6x. No a pak tady máme třeba úplně dementní pravidla. Kde hraje roli jenom ego? Nikdy nesmí zažít odmítnutí. Myslím, že mezi náma to nemůže fungovat. Ne, že nikdy nesmí zažít odmítnutí, ale musí se smířit s odmítnutím a mít v hlavě to, že tak tě odmítla, no. Kámo, prostě tě odmítla typka, no. A jako co? A odmítnutí v životě zažiješ tolik, Ježišmaria. Jediný prostě, co potřebuješ je se prostě z toho neposrat a jít dál, ty vole, Disneyho, Walt Disney, tak ten týpek, ty vole, co jsem někde čet, s Mickey Mousem po nějakých studiích chodil 150x a až prostě na 150. přijmuli, víš co? A podívej se, kámo, Walt Disney, vole, kdo z vás tady nezná, kámo, Walt Disneyho? Každopádně, kdybyste se zeptali Zuzana. Někoho, kdo tomu opravdu rozumí, odpověděl by vám nějak takto. Jsem Sigma, když uhnu holce, když mi budeš čau, chtít Mirky, čau. S takovým přístupem, chlapče, nebudeš Sigma, ale paní do konce života. A nekuž mi v kancu hovat. Jednoduše řečeno, z původní suprové myšlenky se stal toxický trend. Co to je veganské jídlo? Ano, to je veganské jídlo. Tak dík za přílohu, ale ještě mi dones něco normálního. Které je založené na tom. Ježiš Kriste, horšiu farbu ako čiernu si si na toho Mustanga nemohol dať. A jaké barvy je tvůj Mustang, co? Tam on to vůbec neumí, mě to úplně vytáčí. Uražu, že jsem ti iba podal svoj názor. A nedivil bych se, kdyby to časem zmutovalo do takových nonsensů. Já si to srát docela, nevíš, kde jsou tu veřejné záchody? Poser si, gať je správná, Sigma nerespektuje veřejný záchody. Čau Vandis, čau. I včera jsem zmátil dva bezdomovce a on je to vlastně dobrý skutek, protože teď mají v nemocnici střechu nad hlavou. 200 IQ. Nice. Tak tohle mě zajímá, kámo. Můj pohled na situaci. Vyserte se na nějaký kouření, uhýbání holkám nebo urážení ostatních. Neskrolujte TikTok o tom, jak být správná Sigma a radši udělejte něco reálného pro svou budoucnost. A navíc není nic víc obdivovodného, než když je někdo real. Já doporučuji si najít vlastní vnitřní cestu k vašemu pravému já a ne si hrát na něco, co nejsou v podstatě ani herci těch postav. Z mýho pohledu budete větší Sigma Males, když budete dělat takový skutky. Když už jsme u těch dobrých skutků, jeden můžete udělat rovnou teď. Domluvil jsem si do tohoto videa speciální sbírku, kde můžete přispět dívce, kterou zneužil vlastní otec, aby se dokázala postavit na vlastní nohy. Celý příběh máte sepsaný na této stránce, já sám jsem přispěl, takže pokud chcete udělat nějaké Sigma move, běžte do popisku, klikněte na stránku věřímti.cz a přispějte přes tento QR kód. Věřím, že... Co to kurva je? Johnny Darko. Že vzdáš něco. A počkej, mě vyletěl do okanice, znovu. A na čo sa kurva hráš? A prečo mi fajčíš vo vnútri? Čo mi fajčíš? Ja prostě pojedu a narazím rozdíl. Mám v píči, víš co? Kurva! Do p***, co se stalo? Co se stalo? Jo, to asi nebylo úplně plánovaný.
Držubo! Držubo, já jsem už dělal, co chci! Slyšíš mě? A Ivano, ty budeš být pasivní asi. Jo. Okay. To pak není jasný, kdo je agresor. To si děláš prdá. Kurva! To nebylo v plánu. Co tady je? To auto to jako... Strakle, jakože je to těžký. To jsi říkal, bylo, že je díru ve zdi, že se tam dá prolézt do té místnosti. Ty pičo. Kámo. Jako to mohlo dopadnout blbě, vem si, že... Čum. Za prvý si zničil kalhoty, tak to je jako na hovno, ale kámo, mohl si dát prsty pod to auto, to mohlo bolet. A to auto mu furt někam jede. Ten můn je zhulený jak prase, nevěřím tomu, že není. Je to aspoň natočený? Jo. Tak počkej, tak zkus za mnou. Ne, já jsem nejel tak rychle. Díra to. To spadne ten barák. Kurva! Vidím druhé auto. Vypadá to uchylně. Total. Total. Jo. Dětky! Dětky! On točí, jeď. Jo, takhle, ty natáčí. Jo. Ahoj. Co ne, já nechci být známé, ale to není hvězda. Trošku buďte p***o. Dobre, může být. Proč bys raději svoji sestru v těle svého bratra, nebo svého bratra v těle svojí sestry? Hmm.